ještě cestu, mě to nevadí. Hej, slyšela jsi to? Taky nic. Vůbec se nebojím. Dojdem jenom k tomu pomníku, ne? Lekla jsem. Dobrý. Nádech. Výdech. Jsem v pohodě. Bojíš se? Trošku. Duchu. Mě cinká bunda, teda mikina. Teď mi nepiš, nemám čas. Já možná vím, proč se bojím toho pomníku, protože jak jsem tam dala toho ducha, tak jsem mám začala přesvědčovat, že jsem tomu začala skoro taky věřit. Tak když na nás vylítne Freddy Krueger. Ty vole, a začínám myslet na hororový postavy. Znáš Samaru? A neviděla jsem to horor. Já taky ne, já jsem na ní nekoukala radši. Tak jedem. Jsem úplně v klidu. To jsou ptáci nebo tvoje boty? Nebo rifle? Kámo! Jdem dál? Ten pomník je tamhle za tou zatáčkou, tamhle na to. Jdem k němu? Vidíš ten pomník? Jdem k němu? Jo, vidím. My jsme přátelé. Hej, a už mám husinu na zádech. Krása. Ale máš. Ten se ustřel. Jdeme ještě dál, nebo ne? Jdeme ještě dál, nebo ne? No. Chceš? Jo. Tudy ne, tam se bojím. Budeme radši po cestě. Víš, co se říká v hororu? Nesejdí z cesty. To tam zpívali. Nesejdí z cesty. Fuky. Blatíčko. Hej, to je divný, ne? Já nebudu koukat. A nebudu zpátky. Proč ne?
Vždycky, když šli z hororu zpátky, tak se něco stalo. Slyšíš to ticho? Tam někdo mluví. Slyšela? Do prdele. Dobrý, jsem v klidu. Počkej. Ale ty jsi to neslyšela? Jdeme pryč. Jí měla úplně namožený nohy. Ticho. Hororová muzika. To je jak limuzíny. Pískání. Já už moc nikdy nejdu. Uj. Ty vole, já mám 100 000 stepů za minutu. Ty jsi to pak neslyšela? Tak dobře, do bronišáku. Už v životě ne. Fuj.